Dneska v Pet Simulatoru prodám úplně všechno a to jen proto, abych získal 100 bilionů gemů. Ale než začneme teda prodávat, tak bych samozřejmě rád vyhlásil soutěž. Jdeme tedy k samotné soutěži o Huge Hellrocka. Soutěže se zúčastnilo momentálně 418 lidí a někdo z vás to vyhraje. Vybíráme. Kdo tedy vyhraje Golden Huge Hellrocka? Kdo to bude? A vítězem je Mato 130. Durs Pet Simulator Brookhaven, že si mám zahrát. Dobře. Roblox si jmenu Superboy. Jdeme ti rychle poslat toho Hellrocka. Posíláme vítězovi Hellrocka. Máš to tam, kámo, už jsi Huge a my pokračujeme ve videu. Zrovna mi tady někdo dal mývala zdarma, díky. Free, ty vole, 2 miliony, let's go, díky. Plus Huge za toto. Kámo, sorry, jakoby, ale to ne. 20 melcků, 1 milion, 30, vy jste šílený. Jakoby, kámo, přidal bych si tě, jo, ale mě se to nějak buglo a mám u všech otazník. Ty vole, já mám prostě u všech otazníčky. Za 4 exkluzivky, to se mi nevyplatí. Prej, oplatí si. Synej, ty vole. Za toho frienda nezapomeň. Oni všichni chtějí, abych dával friendy. Za frienda 10 melcků. Co blázníte? Ježíš Maria. Inferno Dominus, to už ani nemám, ne? Free, let's go. OK, tohle určitě prodám. No dobrý, máme tady samozřejmě Huge, který bych mohl prodat, ale já bych začal exkluzivkama. Protože to prodá jenom samotný mistr v Pet Simulátoru. Což jsem samozřejmě já. Jdeme tedy do Trading Plazy. Ty vole, jestli se tam vůbec dneska dostanu. Tak, dobrý. No a už jsme tady. Hnedka tady přední linie, paráda. A to se mi povedlo. Já prodám tyhle zlaťáky. Co třeba za 200 milionů. Já vím, není to moc, ale zkusíme. Zkusíme, jestli to někdo koupí. To je skoro zadarmo, kámo. Oh, let's go. První prodaný. Dobrý, máme 200 melcků. Další, to už jsou druhý. Ha, super, tohle prodáme. Prodám úplně všechno asi dneska. Dělej, pojď, máte asi. Kup to. Zatím to tady omrkneme. Safari Cat za 125, tady za 95 milionů. Hele, co toto, jo? Tady party axoloty. Já je prodám klidně za 100 milionů, mě to je jedno. Tyhle, tady to někdo prodává tu Safari Cat za 80 milionů. To je úplně free, ty vole. No dobrý, prodal jsem dvě exkluzivky, ale to asi končí, nebo co, nikdo to nechce koupit. Hele, mám tady ty party dogy a ty dám klidně za 80 milionů. Cože, už mám plný sloty, žiši. Zapnu jsem si tradování, uvidíme, jestli se mnou někdo bude chtít tradovat. Třeba tenhle týpek už mi tady píše. Sorry, nemám gemy, oni by to určitě koupili. Už jsou tak velký. Já mám svoje bodyguardy teďka, jo, takže kdybyste si na mě někdo chtěl vyskakovat, tak tyhle dva týpci vás normálně vysekají, rozsekají a naporcujou. Máš 1 milion? Oh ne. Wow, natáčí. Jak to víš, kámo? Hele, jdeme asi do jiné trading plazy. Tady vypadá, že to stejně nikdo nekoupí, zdráme. Možná by bylo taky rozumný pozbírat samozřejmě klasicky tady gemy. Je to málo, ale to se taky vyplatí. Claimneme to všechno. Wow, za chvilku budu mít těch 26 bilionů. 5 milionů samozřejmě ještě z VIP. Jdeme do hardcodu, tam taky vyberu rychle fakt ty gemy. Dobrý, další 50 melcků. Tak už jsem tady zas. Tady to je jaký plný. What? Tohle šaška brilatýho bych chtěl. Tačka. Tady nějaký tačka, prosím, chce se mnou tradovat. Já mu nabízím tady Huge Jolly Pingvina. Zrovna mi týpek nabízí 25 bilionů celkem a já mu 26. Tohle prostě nechci. Zase nechci na to prodělávat. Dobrý, s týpkem jsem to cancelnul, protože by se mi to nevyplatilo. Co je to, či žlachtana, plus donate? Tak, já si připnu Hellrocky a uvidíme, jestli někdo bude chtít tradovat. Tohle Mr. Klavce bych hrozně chtěl. 25 RAPčko, 32 bilionů. Co mu za to nabídneme? Kapkej 23. On chce prý Huge Hellrocky. Aha, dobře. Tak já mu za to dám dva Huge Hellrocky. Jeden, dva... Offer 30 a tohle má cenu 32. Za mě dobrá nabídka. Co? To má 25,5 RAPčko, tohle 13,7. No prej, že to není fair, tak to běž do k***ku. Huge chest cosmic, ty vole, co to? Tohle by šlo. Huge chestka má 185 bilionů. Ty vole, you are so pro. Jako 185 bilionů je extrémně moc, musíme to propočítat. Dva cupcakey, Jolly Penguin a tady dva Hellrocky za tuhle brutální Huge chest mimic. Ty vole. On se mě ptá, jestli ještě přidám. Tohle mě vyrejžuje. Tohle je jako moje maximum. Dávám mu k tomu ještě dvě hackerské kočky. Kamu, vem to, prosím. On chce za to prý Hellrocky. Ty vole, jak to beru. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Týpek teďka říká, když přidám ještě jednu Hellrocka, že mi tady za to dá 7 dárků, ale já se to nechci 7 dárků. Stejně mi tam padne jenom exkluzivka. 7 bilionů ještě k tomu. Tak tohle beru, ty vole. Let's go, prosím, vem to. Děláš si sám.
srandu. Já jsem zrovna tradenul extrémně drahou čestku a k tomu mi další 7 bilionů. Tak tohle byl brutální trade. Momentálně máme 32 bilionů. Tohle byl asi můj nejlepší trade v životě. No hele, hoši, máme ty dárečky, tak je půjdeme otevřít. Otevřeme hnedka 3 dárky, takhle, paráda. Uvidíme, jestli nám tam něco padne. Wow, Golden Party, paráda, 2 zlatý. To se nám určitě dobře bude prodávat. Tak, ten pořádně naklikáme, bum. Vole, normální party, Excelot. Co nám tam padne jako posledního? Pojď mi. Co tam je? Další Golden Party Excelot, výborný! V tomhle videu jsem měl hlavně vydělávat gemy a mně se povedl ten nejlepší trade. Ty vole, huge chest mimic, to je úplně legendární, mám ji tady úplně vzadu. Prostě krabice, dává nám to víc coinů, paráda! Výborný huge a já jsem rád za ten trade. Tohle je můj nejcennější pet momentálně. Dáme tady jedno Hellrocka z 14,9 bilionů, je taková zajímavá cena. Tady ty golden za 200 melcků. Týpek to tady prodává za 500 milionů a já jenom za 200, to nevadí, aspoň se na to prodá. Radši si ode mě co tady kupte, lidi, čekujte to. Nabídl mi tady 300 milionů, já mu tady dám party tigra, třeba to vezme. Et jeden, prý mám ještě jednou přidat. Ty vole, ok, já mu dám tady safari. Ready, dobrý, máme teda, ne. Ne, on to přidělal. Ten týpek mě skemnul, já jsem si to nevšiml. To byl normální skemer, ty vole. Ježíš, já jsem retard. Já jsem se nechal teďka skemnout. Ten týpek mě skemnul, tam udělal jednu nulu, já jsem si to nevšiml. No, on je normálně vytlevil, ten týpek. Pozor na tohle týpka, jo. Ten mě tady skemuje. Tohle je ta nejhorší trading plaza, v které jsem byl. Huge pumpkin cat za 193 bilionů. Play magor. Nabízím tady Hellrocka za 14,5 bilionů. To už je docela jako pod cenou. Musím najít někoho, kdo má hodně gemů, aby jsme mu mohli něco prodat. Dobrý, poslal jsem tady nějakýmu Kubovi, on má hodně bilionů. Ach jo, ten týpek to cancelnul, mohl jsem tady mít 40 bilionů. Tady by týpek nabídl 14 bilionů a já mu tady jako huge Hellrocka. To RAP je fakt jako napr, tak já to si... Ten týpek, viděli jste to? On je chtěl skemnout, to bylo v rychlosti, ale on to přidal na 1,4 bilionu. Jsou sami skemeři. Zkouším teďka koupit Hellrocka za 13 bilionů. Bro, I'm loose. I know, já vím, že trošku ztrácíš, kámo. On se urazil, ježiši. Plankton, paráda, ten týpek má 30 bilionů. 2 Hellrocky, hodil jsem mu tam nějaké exkluzivky, 30 bilionů. Let's go, tohle by se mi hodilo. Měl bych 60, pome. No, počkej, on je malem skemnul, viděli jste to? Tady mi nabízí 3,5 bilionu, tak já jej taky nabídnu tady nějaký exkluzivky plus popket. 3,5 bilionu, je to docela dobrá částka, to by se mi hodilo. Chce huge, já huge teďka prodávat nebudu za takovou malou slabou cenu. Ty jo, normálního Hellrocka, počkej, huge Hellrock, proč tady má 29 RAP? What? Nabízí mi tady 5 klasických Hellrocků. Dám za to mozaik Corgiho a huge cupcakea. Hoši, kupujte ty exkluzivky, tohle je 150 milionů, to přece musíte kupovat. Yes, už se to tady kupuje. Máme první koupenou, 38 bilionů. Co toto, kámo? 15 plus 23, jakoby. Hele, já to vezmu, já chci těch 34,5 bilionů, takže doufám, že to týpek vezme. Ale já myslím, že on teďka bude chtít smlouvat míň. Ne, let's go. Počkat, co to? Nevím, jestli není retardovaný, ale najednou mi tady nasypal exkluzivky a k tomu ještě přidal 3 biliony. Proč? Chce 3 Hellrocky. To se mi ale nevyplatí. Hele, jdeme do toho. Já vím, že tohle je trošku přestřel, ale jdeme to tradenout. Budeme mít teďka skoro 70 bilionů. Let's go. Napište mi do komentářů, jestli tohle byl dobrý trade. Získal jsem 70 bilionů a teďka někdo koupil toho Excelota. 72 bilionů. Sice jsme nezískali těch 100, ale 72 je paráda. Navíc jsem strašně moc ušetřil na tradu za tuhle čestku.